ty lidičky, má rádi přátelé, my tady máme pondělí. Pondělí začínalo, tak vlastně jsme se učili, zlali, dopisovali jsme veškeré úkoly, všechno, jakože bylo toho fest, protože ona to nedělala, tak neděli jsme to poctivě, že každý den a tak. Vyloženě jsme to nechali přes víkend a na pondělí, protože dneska mají ve škole volno, protože tam nejde elektřina nebo něco takového. A Sanovinka ta ještě teď zůstala doma, ale zítra už jdou, zítra už je to školka, pojď. A my jsme se vydali tím, že je nádherně. Ve stínu nám to normálně ukazuje 16 stupňů. Je úplně fakt teploučko. Kdybych mohla být i v mikině, ale holky jsou třeba navlečené. Je teploučko, tak jsme se vydali tady do hrabině a jedu si tu trošku pojezdit. Krása. Pár mračků. A jenom někde vyjedeme a ta hned musí zjíst. Tady je úplně krásný výhled, akorát to vidět nejde asi, nevím. Nebo si uvidíme pak. Tam je výhled tak Polsko a takové směr Polsko, Háč, Hlučín a podobně. Tady zase úplně jinde. Směr Opava. Krásné. Ty brďo, tankérka. Ne, počkej, já ji musím sundat. Protiletadlový kanón. No, tak počkej, musím sundat. Sedíme. Užíváme sluníčko. Salminka už jde druhý brumík, jo. Je chutná, to by vždycky chutná venku, doma to jíst nechce vůbec, ale venku to jede. A tam prosím tě nesjedeš do toho plotu, by se tam rozsekala. A tam furt pokouší. My jsme ještě zastavili, my jsme přes ty výhledy, my se furt kucháme. Tady Lisavu, tady tež vidět, no. Ne, výhled na celou Ostravu. A tam je Lisa. Já vidím i to. Ještě to nevidím. My jsme byli tam v Chorvatsku na tom, na té rozhledně obří. No Bioku určitě nevidíš. Tam vidím, tu čárku. Já, ale ty myslíš Valašku. Bioku určitě já ji tady nevidíš. Jdeme domů. A kde? Ahojte lidičky, já vás vítám u nového videa. Dneska tady máme úterý. Zrovna teď je ráno, my jsme posnídali. Dala jsem si kávu. Holky jsou ještě doma. Zítra už jdou škola, školka. No a dneska nás čeká, nemusím vařit, protože uvařila babi, což je úplně vždycky paráda, když někdo uvaří. A my zhruba za 2 hodiny vezeme k doktorovi zase a chci se zajít podívat do obchodu, do Actionu a do Teska, protože to je kousek od toho. A teď potřebujeme jít plasty vynést, trochu zase vytáhnu nějaké věci z auta, jdu uklidit trošičku auto od toho. A na chvilku na ten čerstvý vzduch, protože tam je nádherně. Jo, a pak mi ještě Lali řekla, že by vám tady chtěla natočit nějaký recept, svůj recept, co dělala s mamkou, s mojí mamkou, s babí. A strašně to chutnalo. A že si to pamatuje, že to bylo jednoduché, takže by vám to chtěla ukázat. Krásně. Tak na mikču. Ještě jsme chvíličku k babí. Jsme doma. Krásné slunko. Samka přebírá kamínky. A Lali říkala, jak měla narozeniny, to 3. února. Počkej, to je tak na první mamku, že to, že já mám narozeniny v zimě, protože nemůžu slavit venku. Teď ještě trochu a můžete koupat v bazéně, že? Jsme dojeli pro babi, že? A jedeme. Salminko už, slamáček. Salmi, ty už si jednou nohou moře, že? Minko. Tady v Tesco normálně mají i takový automat na cukrovou vatu. Vytápí kamna. Musím si vás. Tahle ručička to vezme a dá to takhle, aby to bylo tak. Nevím, já už. Dívej. To bude kytička, až to bude jo, dívej. Je to tam vidět? Aha, takže jo. Oh, dobrý. To mi baví. Tak za 100, aby nelali. Co tam dáte?
Tak si to, jak to bude tu modro. Jak na modro už to dává? To já budeš odotku věci. Když bude broskovat, ano? Budeme tady zvíkávat. Vypadá to hezké, ukáž to? Je dobrá? Ne, fuj. My už máme ty obchody za sebou, byli jsme vlastně v Tesku. Já jsem si tam chtěla koupit Avivaš, ale samozřejmě jsem na ní zapomněla, když tam byly ty dvě děvuchy. Pak jsme byli v Actionu ještě. A no, jsem teď skoro nic nekoupila, tam si holky zase vybrali klasika. Pak jsem si odskočila ještě do Lidlu, nabrali babi. Odskočila si do Lidlu, protože jsem vytáhla chlebík a avokádo tam teď mají v akci. No a teď čekáme tady na babi u Alberta a pojedeme domů. Tak takové. Jsme se podívali po obchodech. No. Ale s holkama podívat se po obchodech, to je spíš nahanět po tom obchodě. No. Tak chcete se podívat to, no, chytré grybky. Měli tu cukrovou vatu. A co na ní říkáte na tu cukrovou vatu? Stálo to stovku a jakože fakt byla udělaná nádherně. Já jsem říkala, ty bude za stovku, holky ne, nebudem vymýšlet kraviny, ale byla fakt velká. A bylo jí hodně, že bych řekla, že měli fakt dost, že jim stačila jedna dohromady. A chutnala ti, že? No však je tě tam dál, se vrtej dál. Budeš tam. Ty čině, já jsem ti říkala, že to ne to. A byla dobrá, aby bylo tam hodně druhu, no. A já jsem si v Actionu dneska koupila jenom tady tohle sto. Takovou superličku Avivaš. Protože krásně voní, stala myslím 75 korun. A přirovnala bych ji hodně k tomu Lenoru. No a holky, pak klasika, takové blbiny, to ani ukazovat nebudu. Pak Salmínka tady něco, nějaký bublifuk a tak. Holka tady vyfukuje. My už povinně vyfukujeme vajíčka, že? No fukej. Teď to? Neviděla jsem. No pořádně. Takže už jsme tady s Lali a ona nám ukáže její. Můj recept. Ne váš recept, ne? Ne, jenom tvůj. To vařila svůj babi, ne? Takže od babi a můj recept. No, tak co? Takže teď si nakrájíš jablíčka na čtverečky. Co bude pak? Prosím, opatrně, jo? Už tam můžeš rozřezat maslo. Maslo na panvi, jo? Rozehřeju. Já jsem taková pomocná ruka tady. Za kamerou. Takže paní kuchařko maslo, jo? Mhm. Ok. Že je málo maslo. Takže hotovo, ale musíš se to ještě... Bacha, to je to horké, Lali. Musíš se to ještě mezi tím roztopit. Co teďka budeš dělat? Nasypu z kořici a pak, jak se to bude takové měkké, jak to tam nasypu, to jabko, tak pak tam na to nasypu cukr. Mhm. A jaký cukr? Vanilkový. Vanilkový cukr. Tak, a ty to tam může být. No, vy už tam můžeš dát. Ježíš, jej pozor, prska to. No, to. Tak, a to teď tady necháme dávat. Takhle to teď necháme tady. To a ještě tam nasypám ten cukr. Posypu tak všude nejlépe. Co máš tady teďka? Hladkou. Ne, co tu máš? Co mícháš? Vajíčka. Uh-huh. A teď tam nasypeš co? Hladkou mou. A ještě tam naliješ co? Mlíko. Uh-huh. Tak. Teď to mlíko. Má to recept od oka, jo? Uh-huh. A teď hladkou. No počkej, to ještě domíchá. Jsme to rozmixovali v tomhle mixeru. A co tam teda v tom bylo všechno? Vajíčko, mouka a mlíko. A dám to stříknout. Olejem, že? A já ti dám. To může být dobré. Teď to rozmažeš. Tak, a jdeme to vylívat. Na konci trošku tu panev. Čekej. Tolik? No. Teď to položit. Počkej, já to udělám. Tak do takového řídkého, jo? No. To tak všechno. A ještě. Tam vypravil hodně jablek. Prostě já i bacha, co nás kouš. Dával hodně jablek a tam na nějakých místech to měla suché. Uh-huh. A pak mi to moc... Opatrně. Pak mi to moc nechutnalo. A teď s tím budeš dělat co teda, jají? Až to bude takové, tak já to pak obalím. Jakože ty jabka to zabalíš. Jakože jabka v županu a ne palačinka v županu. Palačinka, nebo jabka v palačince teda. A
Takže se to zabalilo do takové kapsy. Mhm. Jo. A teď to chvilku asi opeče, že? Teď se to opeče. A pak já to dám na talíř a můžeme to nakrát a ocukrovat. Mhm. A malinko to přelije javorovým sirupem. A jdem to ocukrovat. Já to jdu teda zkusit. Jsem zvědavá. Mm. Co ty to teda jakoby... Mm, no. Yes. Já taky nemůžu to brát do ruky, ne? Tak vidličku, Lalino. Brzdí. Pojď ochutnat kousek, nekrajám, tady každému kousek. Jo. Jdeme ochutnat teda. No tak jíždí backfire. Tak, to je pro tebe. Ježiš, dělej! Tak jsem zvědavý na reakci, co to Lali uvařilo. Co to bouchlo? Mínka. Tak počkej, to zkusím. Ten žemlovka. Tak žemlovka, jo. Co to je žemlovka? Mhm. Co to je? Jinak je to. Ale máš to dobré. Díky! Tak, to bylo zase se střih našich pondělí úterý. Teď už ty videa nebudou úplně tak často asi, protože holky zase začínají škola, školka, já si budu chodit zase dělat a tak. Určitě chceme vydat nějaké velikonoční zdobení nebo něco, protože mám strašně moc inspirace úplně z Pinterestu se stahované, takže uvidíme, ano, jak se vám bude chtít a tak. No, to je k dnešnímu videu asi všechno, tak si mějte krásně, doufám, že se vám video líbilo, nebo recept. A můžete napsat Lali komentář, protože ona si jsem tam čte, takže by si to aspoň přečetla, že jestli to vyzkoušíte podle ní třeba ten recept nebo tak. A mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!